The team member of Nickel and Copper House is just next to me, which are sitting on pack number 3 at the carp competition Stairs to Hell. And as I have heard, he was really busy with catching fish, but the big one is still missing. Is it like that? Nacházíme se u týmu Nickel and Copper House. Je tady s náma Robert Ritzman za tým a kluci měli docela zatím náročný dny, akorát ty ryby jsou prostě menší a velká pořád chybí. Je to tak? Je to tak. Zatím máme 3 bodované ryby, 11, 10 a 8,95, tak nějak. Dneska v noci jsme měli sumca, kolem 2 metrů odhadem, že neměli jsme úplně vitálího, uřezali jsme ho a samozřejmě dneska jsme měli asi 4 6-kilové ryby. Teďka takový záběr, ale prostě velká ryba. Nejde. Jo, čekáme, ale... Okay, they have 3 fish over 7 kilo and many small fish, and today they had 1 catfish over 2 meters long, but they unhooked him because he was too big and it was a little bit dangerous because he wants to go to the lake number 6. I heard a lot about the lake number 6. Maybe a question which is not so nice. How does he feel that just a pack, some packs more to his left, the guys are catching a lot of carp and big carp? Is he disappointed or does he still have hope? Jak zvládáte to, že vlastně kousek od vás chytají obrovské ryby a vám se nedaří zatím takovou velkou rybu chytit? Furt věříte, nebo už jste z toho špatní hodně? Věříme, protože máme silný konce, to je jako známý, nebo párkrát se nám to stalo, ale samozřejmě není to nic jednoduchého a samozřejmě dneska máme nějakou jinou taktiku nebo strategii, ale uvidíme. Máme 2 noci, 1,5 dne, takže jako myslím si, že to jako ještě se bude měnit. Takže uvidíme. Robert says that they have a very strong finish and they hope, because strong finish it's the most important thing, and they believe that they catch very big fish. I mean, if a catfish would count, they had the biggest fish, right? But unfortunately it's just carp here, but of course I wish them all the best. Je to škoda, že ten sumec je nebodovaný, protože jinak byste měli určitě největší rybu závodu. Mm-hmm. Budeme vám držet pěsti, abyste tu velkou rybu dostali a ať se vám dneska večer zadaří. Jo, tak děkuju.